Ahoj, vítám vás u tohoto krásného, jemného a třpitivého tutoriálu. Dnes jsem vybrala paletku Chocolate Bar od Too Faced a začnu tímto matným hnědým stínem, kterým se budu snažit vybudovat hloubku horního víčka. Všimněte si, že se snažím stín velice dobře rozmazat, tak aby vznikl přirozený přechod. A já už se pomalu posouvám k tomuto nádhernému zlatému stínu. Vezmu si shader a tento zlatý stín aplikuji na celé pohyblivé víčko. Poté si vezmu ještě blendící štětec a tím štětcem se snažím propojit obě dvě barvy navzájem. Dále se přesunuji k této krásné smetanové barvě a tu aplikuji pod obočí pro rozjasnění. A ještě zpět ke zlatému stínu a tuškovému štětci a rozzářím i spodní víčko. Ale to není ještě všechno. Vezmu si znova paletku, tento krásný matný hnědý stín, skosený štěteček a spodní víčko více vydefinuji. A já už se vrhám na své oblíbené linky ze Sephory a dnes se budu snažit udělat takovou velice tenkou, jemnou linku, protože celkový look by měl působit velmi měkce, jemně. Jak jste si všimli, dávám si na čas, aby linka skutečně byla hezká a tenká. A pomalu se přesouvám k řasence. Dneska je to od Chanelu objemová řasenka, kterou nanesu na horní a posléze i dolní řasy. Tato řasenka je úžasná, dělá skutečně krásný objem. A aby celý look působil opravdu nádherně jemně, dneska si nebudu brát rtěnku, ale Chubby Stick od Kliniku, což je takový hydratační balzámek. A já beru takovou hodně jemnou růžovou barvu. A toto už je výsledný look. Doufám, že se vám dnešní přirozené a trošku třpitivé líčení líbilo. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!